Jak relaxuješ? Nejradši relaxuju v tetovacím studiu. Máš ve svém šatníku oblek? No, něco tam určitě bude, ale bude to asi hodně starý a nevím, jestli to bude v dnešní době ještě použitelný. Jak dlouho chceš jezdit BMX? Na kole budu jezdit do té doby, co budu moct chodit. Bojíš se konkurence? Myslím si, že je dobrý bát se konkurence, ale samozřejmě zase ne tak, abych se tam někde podělal v koutku a byl z toho hotový. Zlato nebo stříbro? Jedině zlato. Rock nebo pop? Určitě rock. Máš doma nějaké audiokazety? Určitě jo, myslím si, že nějaký chaos třeba by se tam našli. Bojíš se tmy? Plně ne, ale samozřejmě, že by byl super fanoušek, tak to se taky říct nedá. Radši na věci vidím. Co tě vedlo k tomu stát se straight edge? Mě baví mě vlastně žít tak, jak žijou všichni v dnešní době. Dnešní mládež nedělá nic jiného než party. Snažím se vlastně žít tak, abych si neničil mysl a neničil si svoje tělo. Co považuješ za svůj největší úspěch? Určitě mistr světa 2014. Na koho se vždycky můžeš spolehnout? Určitě na rodinu. Párek v rohlíku s hořčicí nebo s kečupem? Hořčice. Ale decentně, ne když jako to kousneš a půlka ti vyteče všude možně. Blondýnky nebo brunetky? Plně jedno, záleží na jiných kvalitách a vlasy fakt se neřeší. Jaké je tvé nejoblíbenější místo na zemi? Byl jsem v hodně městech, na hodně místech, určitě Praha. Jaká je první věc, kterou uděláš po ránu? První věc je asi to, že si udělám sacharidový koktejl, nějakou snídaní a sednu ke kompu. Tady to vidíte. A bez čeho si nedokážeš představit ráno ty? Zapojte se do ranní výzvy, nahrajte své fotky nebo videa na lenovoteam.cz a vyhrajte stylový smartphone Lenovo S850. Nejlepší z vašich příspěvků potom ukážeme v mixéru. Tak jo, mějte se, čus. Jo, a příště se můžete těšit na ráno Hermana Wolfa.